BIS varuje před vstupem ruského kapitálu do českých soukromých firm a upozorňuje také na sílící čínské špionážní aktivity. Jak by se Česko mělo bránit? Bráníme se dostatečně proti těmto hrozbám, o kterých opakovaně píše ve veřejné části výroční zprávy Bezpečnostní informační služba, ale také vojenské zpravodajství. Jen o tom bude dnešní interview plus. Mým hostem je předseda Senátního výboru pro zahraniční věci, obranu a bezpečnost senátor Pavel Fischer. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Já jsem Michal Rosypal a přeji dobrý poslech. Interview Plus. Senátore budu v úvodu citovat z veřejné části zprávy Bezpečnostní informační služby, kde se píše. Cituji. Česká republika byla cílem ruských aktivit, které tvořily součást obecné ruské hybridní strategie, zacílené proti NATO a Evropské unii. Českým problémem však je, že pro stromy nevidíme les. Klíčový je cíl Ruské hybridní strategie, kterým je především vnitřní oslabení NATO a EU, a to například cestou oslabení jednotlivých členských států. Konec citace ze zprávy BIS. O podobných rozbách tajné služby v těch veřejných částech svých zpráv informují opakovaně. Proč tímto zprávám nevěnujeme větší pozornost? Ta letošní zpráva je mimořádně jednoznačná, jako kdyby už nebyl čas na to brát si servítky. A proto se mi zdá, že je velmi důležité, že vyšla, že vyšla v této podobě, protože nám připomíná, že jsme všichni na jedné lodi a je v našem společném zájmu, aby na té lodi bylo bezpečno, aby do té lodi neteklo a abychom náhodou nenabourali na nějaká skaliska nebo útesy, které zrovna nejsou vidět na první pohled. I proto jsou ty veřejné zprávy tak důležité, výroční zpravodajských služeb, ukazují na to, co je dneska ve hře. Možná, že v tom dnešním světě, kde je tolik věcí v pohybu a ne vždycky to vyvolává úplně důvěru a pocit bezpečí. Ta letošní zpráva možná bude mnohem citlivě vnímána. My v Senátu se jí budeme rozhodně tedy poctivě věnovat. Pardon, že vám vstupuji do řeči. Řekl byste, že těm minulým zprávám jsme se dostatečně nevěnovali, protože přeci jenom ta tvrzení se plus-minus i v těch minulých letech opakovaly ve veřejných zprávách BIS. Byť možná letos ta zjištění jsou ještě možná o trochu zásadnější, nebo ta zpráva je možná o trochu otevřenější. Ono také jde o to, v jaké míře ty poznatky vidíme. Ony se sestavují do mozaiky. Ta mozaika je dnes mnohem pestřejší. Minulý týden člen americké vlády potvrdil, že vlastně přišli na stopy ruského angažma v amerických volbách doplňovacích. To jsou věci, které dřív nebyly takhle vidět. Když jste zmínil, že vy jako senátní výbor pro zahraniční věci, obranu a bezpečnost se tomu budete chtít věnovat, tak jak, co by mělo být cílem Cílem je vzít tu zprávu, jít bod po bodu, začít o tom mluvit s experty a také se podívat na to, jak my v Senátu nebo ve veřejných institucích s těmi věcmi nakládáme. V té zprávě se konkrétně například píše zneužívání služebních mailů nebo přílišné sdílení informací, které nejsou sami o sobě tajné nebo utajované. Ale ve výsledku pomáhají vlastně skládat obraz o tom, jak fungujeme, jak se chováme v soukromí, nebo s kým se radíme, než přijmeme důležité rozhodnutí. Tohle všechno jsou věci, které v okamžiku nějaké krize nebo klíčového rozhodování, jaderná elektrárna a podobně, tak mohou najednou být velmi zajímavé a zneužitelné. Dá se tomu nějak zamezit, protože v té zprávě se píše, že třeba ruské zpravodajské služby ani nemusí krást utajované informace, protože si ten obrázek poskládají z veřejných neutajovaných zpráv, které se prostě zpravodajci dozvědí během nejrůznějších akcí v České republice. Samozřejmě, my musíme být na to velmi vnímaví. To jde třeba o to, jaké technologie využíváme. Pokud využíváme Wi-Fi, to bez bezdrátové spojení na naše přístroje, tak si musíme být vědomi, že musíme být zabezpečeni. A tohle jsou všechno věci, které i v Senátu musí zaznít o které se senátoři musí navzájem podělit a vlastně přemýšlet o tom, kudy dál, abychom nebyli napadnutelní tak jednoduše. Ostatně německý parlament a další parlamenty byly v minulosti právě terčem útoků. Jeden z útoků šel na ministerstvo zahraničí. My víme, odkud ty útoky šly a proto je potřeba sříct říct tak bacha. Tady skutečně je, se jedná i o to, abychom jako suverénní země mohli také svrchovaně, suverénně rozhodovat v okamžiku, kdy to bude potřeba. Zaspali jsme? To je jako s každou, s každou prevencí. Vždycky musíte dohánět třeba technologický vývoj nebo nové zvyky, které si mladí osvojují bez toho, že by přemýšleli dvakrát nad bezpečností. Takže nezaspali jsme, ale máme co dohánět. Na druhou stranu znovu se vracím k tomu, o čem jsem mluvil v úvodu, o hrozbách a rizicích ruských i čínských zpravodajských služeb veřejné části výročních zpráv BIS píší už několik let po sobě. Tak myslíte si, že česká politická reprezentace tomu nevinovala dostatečnou pozornost? Protože i to se v té letošní zprávě částečně píše, že jsme byli možná příliš liknaví. Víte, pojďme se vrátit na zpátek. Před deseti lety problém dezinformací zdaleka nebyl tak rozsáhlý, jako je dnes. Před deseti lety zdaleka nebylo bezpečnostní prostředí okolo nás nebo Evropské unie nebo zemí NATO, chcete-li, nebylo zdaleka tak rozhoupané jako dnes. Před deseti lety Rusko neokupovalo Ukrajinu a mohli bychom pokračovat. Před deseti lety probíhala teprve gruzínská válka. Poučme se z toho, co se děje. Ono se to prostředí mění a proto je potřeba, abychom také chytře, důvěryhodně na to reagovali a například některé dezinformace rozklíčovali tak, že jde skutečně jenom ona o to vrazit klín mezi spojence. Nebo zasévat nedůvěru mezi občany, tak, aby už nevěřili ničemu, co se říká ve veřejnoprávních sdělovacích prostředcích, nebo o čem se rozhoduje třeba u nezávislých soudů. Tohle jsou všecko věci, které se skládají do mozaiky a ta mozaika je poslední dobou možná úplnější a také barevnější a vypovídá o tom, že nežijeme úplně v bezpečném světě. A jak by teď tedy, pane senátore, ta naše reakce měla vypadat? Co bychom měli dělat? koordinovaně vzít velmi vážně e, ty výroční zprávy. Včera vyšla také výroční zpráva vojenského zpravodajství. Opět upozorňuje na velmi ofenzivní aktivity Číny, Ruské federace především. A říci si tak, pozor, jak s tím teďka budeme pracovat? V našich institucích jsme tu zabezpečeni. Jaké tady používáme technologie? Jsou přeci firmy z Číny, které mají přímou vazbu na vojáky, kteří mají za úkol rovnou vytěžovat to, co se dozvědí a dávat to na stůl na grémiu komunistické strany Číny. To jsou všechno věci, které mohou ohrožovat nejenom naše hospodářské zájmy, ale naši bezpečnost a vlastně i naše soukromí. No a pokud si identifikujeme ty hrozby nebo řekneme si, co děláme nebo neděláme, nebo kde jsou naše mezery, tak co by se mělo dít dál, abychom se těm hrozbám co nejvíce bránili? Jaké konkrétní kroky by Česká republika měla podniknout? Ona už je eh, podniká. Podívejte Podívejme se na to, že tady je dnes už zvláštní úřad pro bezpečnost kybernetickou. Voje, vojáci, armáda České republiky připravuje zřízení samostatného velitelství pro oblast kybernetiky. Tady jde spíš o to, abychom do toho veřejného prostoru vraceli tato klíčová témata a řekli také pozor. My máme za úkol například držet basu, to znamená spolupracovat nebo posilovat spolupráci s našimi spojenci. Neměli bychom tady šířit například některé dezinformace veřejným prostorem. Nedržíme basu, jak se to nazval s našimi spojenci? Podívejte se, na tom musíte pracovat každý den. To není jednou pro vždycky nějakým podpisem o přistoupení vyřešeno. To je věc, kterou musíte osvědčovat každý den v politických rozhodnutích, v tom, že když tady máme například zadržovaného hekra eh, z Ruské federace, který prokazatelně páchal eh, významnou trestnou činnost ve Spojených státech, že nebudeme příliš přemýšlet, jestli bychom ho neměli také vydávat do Moskvy. Některé členské země, Maďarsko, abych byl konkrétní. Takový krok udělali. Zadržené, prokázané hekry vydávali do Moskvy, a to je prostě chyba. Oni měli také vyslechnout stranu druhou sporu, a to byl Washington, který jim předložil velmi konkrétní příklady toho, jak se ten člověk vlastně choval. A tady na tom se osvědčuje mimo jiné také. To, do jaké míry bereme vážně ty naše spojenecké závazky. Na druhou stranu, právě pana Nikulina jsme vydali do Spojených států. Tak se mi zdá z vašich slov, že v podstatě to, co děláme pro naši bezpečnost a pro zmírnění těch hrozeb, o kterých se bavíme, je dostatečné, že není potřeba dělat nic více, nebo se pletu? Vy se nepletete, my děláme, ale měli bychom dělat víc a měli bychom také vědět, že to je na, v našem vlastním zájmu. Že totiž tam, kde je právní stát, tam, kde je vymahatelnost práva, tam, kde jsou procesy pro kontrolu bezpečnostních složek pomocí parlamentu nebo veřejnosti, to jsou země, se kterými máme spolupracovat na prvním místě, protože tam máme vzájemné záruky. A tohle je potřeba znovu aktualizovat při každé významné otázce, která je na stole. Další citace ze zprávy BIS. Velikost ruské diplomatické mise a její vysoká promořenost osobami s afiliací na ruské spravodajské služby dlouhodobě způsobuje nárůst rizik spojených s lehkovážným přístupem českých občanů, zejména politiků a státních zaměstnanců, k neutajovaným, ale interním neveřejným informacím. Konec citace. Tak konkrétní otázka, pane senátore, měli bychom vypovědět ruské diplomaty? Konkrétní odpověď, bude-li to potřeba, tak samozřejmě. A kdy to bude potřeba, nebo jak Možná. to poznáme? Počkejte, to si nechme vyhodnotit, ale tam se mluví o lehkovážném přístupu. A já vám řeknu příklad. Prezident republiky se rozhodl, že zveřejní kandidáta na velvyslance do Pekingu a podle mého soudu velmi lehkovážně ukázal, že to je v podstatě začátečník na jeho obhajobu této nominace řekl, že to je člověk, který už s ním jednou v Číně na oficiální návštěvě byl. A tady bych řekl tak stop. Toto je příklad lehkovážného přístupu na nejvyšší úrovni státu. Protože nejvyšší ústavní činitel znevažuje všechny poznatky bezpečnostních a dalších například pravidelných výročních zpráv, kde se jednoznačně píše, že Čína se k nám chová hostilně nepřátelsky. Tam musíte vyslat člověka, který je protřelý, který má za sebou kariéru v nejtěžších destinacích a který prokáže, že si dobře uvědomuje, že to je také nejenom biznisová příležitost, Čína je velký partner, o tom ne, není sporu, ale také, že to je mocnost, která nás chce jako Evropskou unii a jako Českou republiku dostat pod svou kontrolu. A tady je potřeba říct stop. Tohle by se vlastně nikdy nemělo no, stát, tak zavedených... Se... Profesí, profesně řízených diplomatických služeb. Když se, pane senátore, s dovolením vrátím k té velikosti ruské ambasády, protože to je také dlouhodobý problém, jak známo. Ruská ambasáda má velmi početné zastoupení, všechny úřady, zhruba 140 lidí, v České republice zhruba 40 diplomatů. Tak měli bychom vypovídat ruské diplomaty z ambasády, abychom právě snížili právě i to možné riziko, o kterých píše BIS? Podívejte se, máme-li poznatky o tom, že tady dělí neprechu, tak samozřejmě. Čili bychom k tomu teď měli přistoupit? Na základě i třeba teď té zveřejněné zprávy BIS? Ano, měli bychom k tomu přistoupit. Dělá dostatečné kroky ministerstvo zahraničí, protože i třeba v interview čt včera minister zahraničí Tomáš Petříček mluvil o tom, že prvním krokem bude podívání se na to, kolik je tady ruských aut s diplomatickou značkou. Jsou to dostatečné kroky? Minister se nemá dívat. Minister má konat. A neměl by o těchto věcech mluvit veřejně, protože tím oslabuje rozhodovací svobodu a svrchovanost České republiky. Má prostě bouchnout do stolu, podepsat papír a ten přistane na stole ruskému ambasadorovi. Takhle se to dělá v diplomacii. Víte, v diplomacii si vyměňujete vzkazy. Píšete si pozdravy, přání, nebo si také vyměňujete velmi tvrdé vzkazy. A když vám v Pekingu před českou ambasádou nebo v Moskvě před českou ambasádou postaví tank, vypnou vám vodu, eh, zhasne elektřina, nebo nemůžete se nikam dovolat, to jsou teprve vzkazy. A proto A potřebujeme. To se nestalo, to je jenom hypotetický příklad. Ale to se vycujete. děje, samozřejmě, že se to děje, ne vždycky se o tom mluví. To znamená, i proto musíme do těch nejvýznamnějších. Diplomatických destinací posílat staré mazáky, kteří už vědí, jak v takovou chvíli konat. Před naším ambasádou v Moskvě nebo v Pekingu stál tank a byla tam přísná voda? To je příklad. To, to byl se ale může příklad. Stát. No samozřejmě, já nechci mluvit teďka o utajovaných skutečnostech, ale skutečně v diplomacii vám nastává, zejména v teritoriích, které nám nepřejou, že můžete řešit poměrně svízelné situace, kdy vlastně nemůžete, jako diplomat, vlastně konat. To jsou vzkazy, na které musíte odpovědět silou. No, a pokud bychom tedy odpověděli silou a vypověděli třeba několik ruských diplomatů nebo zaměstnanců uh, úřadů rusky v České republice, nebylo by to poprvé, tak bych z toho nedělal takovou vědu. No a nenásledovala by potom ale reakce ruské strany reciproční, která by vypověděla i české diplomaty a český úřad v Moskvě je mnohem. Méně. Než ten moskevský v Praze. Vy jste nějaký empatický, jo? To znamená, ano, následovala by asi taková reakce. No ale co se děje? Je ve, ve, ve vzájemném. Neohrozilo by to fungování našeho zastupitelského úřadu v Moskvě? Je, je, je v zájmu České republiky, ale i Ruské federace, aby tady byly nastaveny diplomatické vztahy, aby to fungovalo jako neřešte to, co by se mohlo stát, kdyby. To byste taky nemusel ráno stát z postele. Já, myslím si, že musíme konat. Máme na to nástroje, máme informace, teď je máme dokonce ve výroční zprávě, tak hurá do toho. Mluvčí prezidenta pro Nejsme ČTK, na to sami. Mluvčí prezidenta pro ČTK řekl, že sebevědomý a silný demokratický stát nemusí podlehat obavám a zájmem České republiky je co nejširší ekonomická spolupráce. Nemá pravdu? Neděláme z celé té zprávy BIS tak trochu bouři ve sklenici vody? Já tady zásadně nesouhlasím s tím, co jste citoval. To je prostě mílka. My nežijeme v bezpečném světě a my si musíme umět vybrat spojence. A Česká republika si je vybrala. Každý, kdo to spochybňuje, potom mluví, promiňte mi způsobem, který nás oslabuje. Není to tak, že zpravodajské služby velmocí prostě Konejí svoji práci v řadě zemí v České republice, že se v těch zprávách sice explicitně píše o Rusku a o Číně, ale že u nás mohou působit a možná i působí jiné spravodajské služby? Ne, ne, tohle je faul, tohle to skutečně nenastává. Dlouhou dobu jsem se spravodajskými službami pracoval. Jako politický ředitel ministerstva zahraničí jsem četl všechny tajné zprávy. To není tak, jak říkáte. Tady skutečně je ve hře něco důležitého. Právní stát svoboda. Svoboda slova, svoboda projevu a to i svoboda po projevu, chcete-li. Svoboda schromažďování a všechny další základní svobody. Podívejme se na to, kolik je pozavíraných novinářů v Číně nebo v Rusku a srovnejme si to dohromady. My jsme si vybrali, tak to teďka nespochybňujeme. A teď je úkolem politiků, veřejných komentátorů a médií, aby tady o tom dávala občanům, kteří nemají čas číst tajné zprávy a nemají k něm ani přístup, jasné sdělení o tom, co se děje za našimi hranicemi. To je náš úkol. Už jsme to tady naznačili, píše se o tom i v těch výročních zprávách, že problémem a rizikem je jakási hybridní válka nebo hybridní hrozby, dezinformace, které jsou ve veřejném prostoru a které tady podle BIS mají za cíl, jak si rozložit na to i Evropskou unii, třeba ze strany Ruské federace. Jak proti tomu můžeme konkrétně Tedy bojovat nebo přistupovat. Bylo by třeba řešením zakazovat dezinformační weby. A které weby jsou potom dezinformační? Kde je ta hranice mezi svobodou slova a na druhé straně nějakou cenzurou? Víte, to je téma na celou dizertaci, čili velmi heslovitě. To, že je něco pravda, že se to stalo, že, to se, že se to dá ověřit, že se o tom dá mluvit z různých pohledů, je přeci věc, kterou lidé poznají. Ale to, že někdo vymyslí lež, za jednu minutu vymyslíte deset lží, tak je potom musíte ale vyvracet a to trvá deset hodin. Čili pozor na to, ta lež nebo ty lživé praktiky jsou mnohem rychlejší. A musíme skutečně si dneska umět připlatit třeba za kvalitní žurnalistiku. Musíme stát za svými novináři. Pokud je někdo znejistuje nebo spochybňuje nebo na ně útočí, že to jsou nepřátelé lidstva, že by se měli postřílet, Citace v podstatě Miloše Zemana, které, který takhle mluví, tak to je přesně chování, které vlastně um, narušuje tu důvěru lidí, že něco se stalo a že o tom někdo třeba napíše zprávu, která je věrohodná. A v tomto smyslu je ta práce teprve před námi. My si musíme zvyknout na to, že se třeba na novináře neútočí. Jaksi ad personam, ale že vyžadujeme od nich kvalitní práci. To mám na mysli. Jenom abychom byli přesnější, prezident neřekl doslova, že novináři by se měli postřílet. Jenom abychom byli přesnější. Řekl, že jich je příliš. A netají se svojí kritikou k médiím. No Ale tak potom měl třeba v ruce samopal, se kterým říkal, že to je na novináře. Tak já nevím teďka, co ještě mám vykreslit, aby to bylo dostatečně věrné. Čili to jsou podle vás věci, které přispívají k té dezinformační válce nebo k těm dezinformačním? tématům, které se objevují ve veřejném prostoru? Samozřejmě. Pak tady jsou všelijaké chytré algoritmy, které na těch sociálních sítích s tím umí pracovat. Stačí si zaplatit reklamu a živé věci se potom šíří jako lavina. No a tady je úplně v pořádku, aby si demokratické státy vyžádali třeba Klíček k těm algoritmům, aby se o nich vědělo, aby se vědělo aspoň jak fungují, protože některé z nich skutečně fungují zakrytě, no a potom se nemůžeme divit, že se na jednou z těch hloupostí stávají sněhové koule, které spouštějí laviny. A v tom tom bylo to Bylo ale prolomení asi zase soukromých informací těch firm daných? No nebo... jo, ale ty firmy sice mají svůj vlastní soukromý zisk, ale mají obrovskou veřejnou. Odpovědnost. Měli bychom tedy, pane senátore, zakazovat dezinformační weby a kdo určí, který web je dezinformační? Pokud se prokazatelně na nějaké adrese začíná objevovat příliš mnoho nesmyslů, které nemají třeba autora, nebo které manipulují s těmi věcmi, tak je potřeba mu vydat třeba červenou kartu. Vždyť si to můžeme. Červená představit. karta znamená zákaz? No ne, tak aby uživatel třeba viděl, že mu tam vyskočí varování, ne všecko na tomto webu je bezpečné. To už dneska máme, když se někam připojíme. Tak se na to podívejme z hlediska informační spolehlivosti, ku příkladu. Znovu se vracím k té otázce. Jak poznáme, co je to příliš mnoho nesmyslů, jak jste to zmínil? Kde je ta hranice? Kdy už ten server můžeme považovat za dezinformační a kdy ne? Jestli se neocitáme na příliš tenké hranici, jak kdo to rozsoudí? Podívejte se. Bezpečnost a svoboda. Tohle to jsou dvě hodnoty, které musíme dávat stále znovu do rovnováhy. A on se ten svět trošku mění, ty podmínky se mění. Tak se na to podívejme dneska. Co to znamená v dnešní době, když si lidé berou nesmysly po hrstech a mají pocit, že se tím musí prohrabat a věřit tomu? Tak jim dejme nějakou nějaký nástroj a nemusí to být stát, kdo tohle to udělá. To může udělat nějaký spolek nebo nějaké hnutí asociace. Pojďme se radit o tom, jak se skutečně dopídit k tomu, kde jsou ty informace věrohodné a kde se třeba najde i zajímavý alternativní pohled. Ale dejme pozor na ty lži, protože ten dezinformační proud je v dnešní době mimořádně intenzivní. Dřív stačilo tisknout letáky, ale tím letákem jste zasáhl tisíc nebo sto e, čtenářů. Dneska to počítáme na 10 tisíce, sta tisíce a to je ten rozdíl. Senátor Pavel Fischer je mým dnešním hostem. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Pane senátore, ještě jedno téma mě zajímá. Vy jste působil také jako velvyslanec ve Francii a francouzská vláda dnes dopoledne podle zdrojů BBC agentury Reuters ustoupila po těch masových protestech minulých dnů a týdnů od toho záměru a plánu zvýšit od ledna spotřební daně na benzín a naftu. Jak známo toho posledního sobotního nebo víkendového protestu v Paříži se účastnilo přes několik set tisíc lidí, došlo tam ke zraněním, k velkým majetkovým škodám. Znamená to tedy, že francouzská vláda ustupuje demonstrantům A ústupuje těm demonstrancím? To napětí ve společnosti začalo být velmi e, intenzivní. Skoro se dalo krájet, přibývaly zranění. Na straně policistů už poslední víkend to šlo do desítek. A všichni začali mít obavy z toho, co přijde ten příští týden. Problém je, že skutečně to hnutí nemá úplně přesnou agendu. Začalo to na tom, že zkrátka vláda se rozhodla zvýšit tarify za naftu a tím... Z ekologických důvodů. Z ekologických důvodů a tím, protože nedala příliš asi dlouhý čas na to, aby se lidé na to e, připravili, vlastně odsoudila celou řadu lidí k tomu, že budou muset platit mnohem víc za provoz svých aut a dokonce je celá, celý vozový park vyměnit. A to tu chudou Francii, kterou nevidíme při těch demonstracích, ale ta je na venkově, která potřebuje každý den jezdit stovky kilometrů do práce nebo do školy, tak to je zamklo vlastně do chudoby. A musíme to číst i tak, že se jedná o nápravu nebo o povzbuzení občanů, aby věděli, že vláda vnímá ten jejich neklid. A nemusí jít jenom o podnikatele, sanitáky nebo autodopravce. Může se jednat skutečně o řadové občany, kteří začali mít velikou obavu z toho, jak výjdou po novém roce s penězmi. Čili vy ten ústupek francouzské vlády vítáte. Myslíte si, že je to dobrý krok, který přispěje ke sklidnění té situace? Tu situaci je potřeba sklidnit, odminovat, protože tam už A to se teď děje? Ano, to se tímto rozhodnutím děje. Ještě počkejme, co řekne prezident republiky. Emmanuel Macron zatím nepromluvil. A to, že už tam bylo všecko dovoleno, jsme viděli na tom, že demonstranti už byli i tam, kde je to nejposvátnější pro republiku. To bylo na hrobě neznámého vojína. Tam se nikdy nedemonstrovalo. A teď tam bylo otevřené násilí. Čili ten národ, ta, ten, ta populace potřebuje, ta společnost potřebuje sklidnit. Potřebuje podobné gesto a potřebuje si uvědomit, co se také strašného v těch ulicích stalo. Celá řada z nich ani netušila, kam se to dostalo. Nebude to teď v budoucnu fungovat tak, že pokud se zase něco nebude lidem líbit, tak výjdou do ulic a masovými, násilnými demonstracemi si v vozovkách vynutí svou na vládě? Podívejte se, Francie demonstrovat umí. Ta umí protestovat, ta se umí ozvat. Ale ten virus těch rozbíječů, těch násilníků, kteří se tam projevovali vždycky, a v tomto případě ještě mnohem víc, tak ten virus je potřeba umět odizolovat. A to se teďka bude dít, protože se nastolí konečně politický dialog. Zítra a pozítří v parlamentu, v, ve zhromáždění a v senátu proběhne velmi bouřlivá politická debata. A tohle je potřeba politickou debatu bez násilí. Tohle možná Francie potřebovala. Nezvládla francouzská vláda celou tu situaci? E, všichni to zvládli na jedničku. Podívejte se na ty policisty. Oni jsou úplně už na hranici svých možností. Na jedničku i přesto, že tedy došlo k majetkovým škodám, ke zraněním během těch demonstrací. Nikdo tam nestřílel. A tohle to je pro mě hodnota. To, je, to znamená, to je pořádek autorita státu bez, bez tvrdého, otevřeného násilí. Ale to je také pozvání k dialogu, protože a to může platit i pro nás. Říká senátor, předseda výboru pro zahraniční věci, obranu a bezpečnost Pavel Fischer, který byl hostem v Interview Plus. Děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání. A ještě dodám, že k tomuto rozhovoru i prostřednictvím videozáznamu se můžete vrátit na našem webu plus rozhlas CZ. Od mikrofonu se loučí Michal Rosipal.